říkali tady, za co vzítíme vzácné návštěvy, víme, že jste velice, velice časově zaneprázdnění, protože to je jeden koncert stíhá druhý, takže prostě přijeli zrovna. No je to tak, my s tím časem zápasíme i s tím ohledem, protože já hodně učím, kluci udělali konkurzy na koncertní mistry vlastně České filharmonie, takže dneska tady poprvé v Chrudimi mi zahrajou z pozice nebo z titulu vlastně koncertních mistrů nebo jednoho koncertního zástupce koncertního mistra v České filharmonii. Jedno, my jsme rádi, teď tady hrál André Navara, hrála tady Česká filharmonie, to čelo sem patří krásně, tady zní nádherně, ten sál je, to víte, v Chrudimský, jak, co tu máte, teď to je klenot. No, my vám dneska představíme naše CDčko, s kterým objíždíme celou republiku a nejenom republiku, byli jsme s tím i v Japonsku a ve Španělsku, tam to už měli možnost kupovat. CDčko se jmenuje Freedom a dnešní koncert z velké většiny bude složený z programu toho CDčka plus nějaké novinky a překvapení, které pro vás máme. Máte obrovské zahraniční úspěchy, kde všude jste hráli. Tak, myslím, na kterých se ta díle. Aha, no, tak na těch krajních jsme nehráli. Nicméně, jako Czech Republic jsme byli určitě i v Asii, i po celé Evropě. Amerika nás čeká. Je to tak, no. Afriku taky musíme, tam musíme vlastně zjistit do Jihoafrické republiky, teďka máme jeden kontakt, tak uvidíme, třeba příště už budu moct odpovídat jinak. Zahrajeme skladbu, kterou se pyšní česká kultura vlastně po celém světě, my totiž máme jednu uniku, máme Antonína Dvořáka, kterého znají úplně po celém světě. Znají ho i v Japonsku a proto, i když za námi potom na koncertech ty Japonky chodí, tak o té humoresce většinou mluví, že se jim líbila. Já o ní vždycky říkám, že Antonín Dvořák miloval vlaky a ta humoreska je toho dokladem, protože ji složil pod dojmem toho zvuku, který známe teda v Čechách všichni, to tadam, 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 teda pokud není výluka zrovna. A já jsem to naposledy říkal i v Japonsku a teda vůbec nikdo se nesmál, když jsem si myslel, že se budou smány. A pak mi to došlo, že už vlastně vůbec nemůžou vědět, o čem to mluvím, protože ty jejich vlaky žádná dávno, tedy tadam tadam, nedělají na rozdíl od těch našich, které to pořád dělají. Čili tadam tadam, humoreska, Antonín Dvořák.